55 cm a ta kolíma má 50 a aby se vám nezničila ta. Tohle tam Michal dá. Musí být trošku obroušenější. Domácí si to dá třeba ke skalce. A my musíme mít ten kroužek. Oba, veď kroužky. Tamhle jeden je. Jeden musí být tady mezi to. Já vám dám to, ale máte si.
Počkej, jo, to je jedno, na co to napíchne. Problém, že tahle ta vrtačka je jenom do 250. Tento má 255. No, a tu jsou větší řady vrtače, no, který mají tohle to nastavení. Jenom, že se bavíme prostě o 250 tisíc. Jsme si nechali minulý rok tohle to dělat a koupili jsme korunu a tím pádem jsme schopni to takhle. Tam musí zmáčknout rest. Tak, ale teď už je můžu vzít, veď? Tak, co tam vyběhni, vem si kladivo nebo něco. To pak udělá Petr Michal, na to stát. Tam povolit ten, víš, trhák nebo to. Tady vytáhneme tohle z toho. Stáče, ale zkusme si to ještě.